Ve čtvrtek 30. června skončil všem žákům další školní rok. Pro někoho to byl školní rok první, pro další několikátý a pro žáky 9. třídy Bílovické základní školy to byl školní rok poslední. Dobrý den, pane starostko, já bych vám ráda představila žáky 9. třídy naši absolventy. Takže máme tady Davida Daniela, Moniku Dostálovou, Vojtu Turika, Patrika Grosse, Marka Matkého, Filipa Hrabala, Lucí Kalupskou, Jitka Křička, Barboru Kolektovou, Valerii Ledelovou, Nikol Lípovou, Aniči Hultiášovou, Petra Novotného, Jakuba Pavlíka, Denisu Kolíkovou, Martina Bliznice, Filipa Rozmajala, Jakuba Rozkypala, Vojtěka Sladého, Ondru Spoluchala, Dominiku Šroma, Zajedu Česno, Ricardo Zicha. Takže vážení absolventi 9. třídy základní školy v Bílovicích nad Svitavou, vážený pane řediteli, vážená paní učitelko, dnešním dnem končí nejen školní rok, ale pro vás také povinná školní docházka v naší základní škole. Uzavírá se tím jedna etapa vašeho života, etapa bezstarostného a bezpečného dětství. Vaše škola vám poskytla základní vzdělání, na které budete navazovat na vámi vybrané střední škole nebo učebním oboru. Každý z vás si už zvolil další stupeň svého vzdělání a budete se dále postupně připravovat na vaše budoucí povolání. Ve škole jste však nezískali jenom potřebné znalosti a vědomosti. Naučili jste se společně pracovat, navázali jste se svými spolužáky pevná přátelství a z rozchodu s vaší třídou vám bude zpočátku možná i smutno. Vývoj směřuje ke stále větší specializaci v jednotlivých oborech. Hranice vašeho dalšího působení se rozšiřují a k tomu je kromě dobrých znalostí v oboru také třeba překonat jazykové bariéry. Učte se cizím řečem a neustále se ve všech směrech zdokonalujte a pracujte na sobě. Buďte vždy sami sebou, chovejte se slušně, zdvořile a ohleduplně k ostatním, važte si druhých, hlavně pro jejich odborné schopnosti, znalosti a morální kvality. Podstatný podíl na rozvoji mladé generace mají především učitelé. Naučte se ocenit jejich práci. Až s odstupem času pochopíte, že to s vámi vždy mysleli dobře. Učitelé nesou velkou odpovědnost a množí žáci si ani neuvědomují, jak je práce pedagogů obtížná a náročná. Proto jim dnes i vaším jménem děkuji za jejich úsilí, trpělivost, pozornost při vašem vzdělávání a výchově. Určitě budete na dobu strávenou zde v Bílovické škole i na své učitele, i na pana ředitele rádi vzpomínat. Milí žáci, vstupujete do dalšího života s dobrými základy. Přeji vám, abyste na ně navázali, rozvíjeli je, abyste se v nových kolektivech cítili dobře a podařilo se vám uplatnit všechny vaše nabité znalosti a vědomosti. Do budoucna vám přeji, abyste v životě dělali práci, která vás bude těšit, budete jí dobře rozumět a která vám přinese radost a dobré společenské i finanční ohodnocení. Přeji vám, abyste byli šťastní také ve svém osobním životě a těším se, že se s vámi budeme i nadále setkávat a spolupracovat. Takže podepište se prosím vás příjmení a jméno. Po jméno přijměte. V slavnostním projevu pana starosty se odcházející žáci podepsali do obecní kroniky, aby tak jejich jména zůstala památkou pro budoucí generace.
představitelů obce také obdrželi drobné dárky. Nakonec pan starosta Boháček poděkoval třídní učitelce za péči a vedení budoucích středoškoláků. Na cestu k další etapě jejich životů vyprovodili ostatní žáci základní školy své starší spolužáky potleskem a slavobránou. Na jejich další životní cestě přejeme radost, štěstí, spokojenost i úspěch ve všem, čemu se budou věnovat, a tím stará přátelství vydrží na celý život. Tak krásné čtvrteční odpoledne vám přeji z nového nebo nově rekonstruovaného kulturního sálu, kde se koná po dlouhé době opět zastupitelstvo obce. Takže vážené členky a členové zastupitelstva obce, vážení hosté, zahajují dnešní jednání zastupitelstva obce Bílovice nad Svitavou. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 92 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění. Na dnešním zasedání jsou řádně omluveni pan inženýr Dušan Lázniček a pan inženýr Ivan Michalík. Dále konstatuji, že dle prezenční listiny je přítomno 13 členů zastupitelstva, celkového počtu 15. Takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Proti zápisu z minulého zasedání zastupitelstva obce nebyly vzneseny žádné připomínky, ověřovatelé zápis ověřili a je založený u starosty. Nyní přejdeme bod číslo 2, schválení programu volba členů návrhové komise ověřovatelů určení zapisovatelky. Všichni členové zastupitelstva obce obdrželi program jednání, který je uvedený v pozvánce je přílohou tohoto zápisu. Navrhuji změnit název bodu číslo 11 na smlouva o bezúplatném převodu infrastruktury Eurokey SRO. Jedná se o to, že smlouva o budoucí smlouvě o bezúplatném převodu infrastruktury byla již realizována a na základě této smlouvy se uzavírá tato následující smlouva pro převod již vybudované infrastruktury. Má někdo nějaký jiný návrh na naplnění programu či připomínku? D.
Takže můžu přijít k návrhu usnesení. 2a. Zastupitelstvo obce schvaluje následující program zasedání číslo 9/2014 až 2018. Za prvé zahájení, za druhé schválení programu volba členů nápravové komise ověřovatelů a určení zapisovatelky, za třetí zpráva o činnosti rady obce, za čtvrté majetkové převody, prodej oddělené části pozemku parcelní číslo 958/3 o celkové výměře 2463 metrů čtverečních na základě geometrického plánu číslo 1789/123/2015 dne 20.10.2015, nově nazvané jako parcelní číslo 958/7 o výměře 234 metrů čtverečních, zapsáno na LV číslo 1 katastrální území obec Bílovice nad Svítavou. Prodej pozemku parcelní číslo 563 o výměře 21 metrů čtverečních, chatová oblast Dolice, zapsáno na LV číslo 1 katastrální úřad obec Bílovice nad Svítavou. Za páté zpráva finančního výboru, za šestý zpráva o přezkumu hospodaření obce za rok 2015, za sedmý závěrečný účet obce za rok 2015, za osmé účetní uzávěrka obce k 31.12.2015, za deváté schválení auditu KTS ekologie a závěrečný účet, za desátý schválení peněžitého vkladu 25 000 Kč do základního kapitálu společnosti KTS ekologie SRO, za jedenácté smlouva o bezplatném převodu infrastruktury Eurokey SRO, za dvanácté smlouva o budoucí smlouvě kupní na SO01 komunikace v rámci stavby technická infrastruktura pro lokalitu BR12 Bílovice nad Svítavou, za třinácté pasport vodorovného dopravního značení obci Bílovice nad Svítavou Polanka, za čtrnácté vzdání se předkupního práva na pozemek parcelní číslo 23/1 katastrální území Bílovice nad Svítavou, za patnácté založení společenství vlastníků jednotek lesní 724, za šestnácté založení společenství vlastníků jednotek lesní 725, za sedmnácté pravidla pro prodej vybraných bytů, nebytových jednotek, parkovacích stání a vedlejších pozemků ve vlastnictví obce Bílovice nad Svítavou, za osmnácté smlouva kupní o převodu nemovitosti do osobního vlastnictví vzor, za devatenácté dohoda o započtení a vypořádání lesní 724 a 725, za dvacáté veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace z rozpočtu obce Sanus Brno zapsaný spolek, za 21. žádost o poskytnutí finančního daru, za 22. různé, za 23. diskuze a za 24. závěr. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se, že usnesení bylo schváleno. Nyní přejdeme k bodu 2b, což je volba členů návrhové komise. Navrhuji zvolit tyto členy návrhové komise: pana inženýra Ludka Ledvinu a pana Josefa Zavadila. Má někdo jiný návrh? Takže návrh usnesení 2b. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svítavou volí členy návrhové komise pana inženýra Ludka Ledvinu a pana Josefa Zavadila. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se, že usnesení bylo schváleno. Bod 2c. Určení ověřovatelů a zapisovatele. Navrhuji určit ověřovateli zápisu tyto členy: paní doktorku Tatianu Součkovou a pana magistra Bogdana Kousalíka a zapisovatelku paní magistru Idu Kárnou. Má někdo nějaký jiný návrh nebo připomínku? Že návrh usnesení 2c. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svítavou určuje ověřovateli zápisu paní doktorku Tatianu Součkovou a pana magistra Bohdana Kousalíka a zapisovatelkou paní magistru Idu Kárnu. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno. Nyní přistoupíme k bodu číslo 3.
což je zpráva o činnosti rady obce za uplynulé období, které nám přednese pan místostarosta, pan magistr Voska. Dobrý večer. Rada obce se od minulého zastupitelstva sešla na 6 jednáních. Na jednání dne 23. března schválila veřejnoprávní smlouvy číslo 6 až 16 na příspěvky organizacím dle schváleného rozpočtu na rok 2016. Schválila výměnu plynového kotle v bytě číslo 1 a v kotelně pro nebytové prostory na Komenského 139. Rada obce také projednala žádost občanů Hradiska o plynofikaci a odpověděla, že s ohledem na finanční náročnost akce a neexistenci dotačních titulů, které by investici obce snížily, obec neplánuje plynofikaci v této lokalitě. Obec již v minulosti provedla vlastní i dotační investici v lokalitě Hradisko, a to kanalizaci a vodovod. Možnost připojení na vodovod využili všichni majitelé nemovitostí až na jednu, včetně chat. Na kanalizaci je v současné době napojeno jen 6 nemovitostí ze 17 připojitelných. Na svém jednání dne 6.4. schválila cenovou nabídku studie stavby hasičské zbrojnice dobrovolných hasičů Bílovice inženýr architekt Milan Vít. Dále schválila zvýšení nejvyššího povoletného počtu žáků v základní škole z 520 na 590 a zvýšení povoleného počtu žáků ve školní družině z 200 na 210. Schválila záměr zrušit ubytovnu v základní škole, kdy příčky by se měly vybourat a na volné ploše se zřídila malá tělocvična či posilovna pro potřeby školní výuky. Schválila vítězného uchazeče zakázky malého rozsahu na stavební úpravy a práce na akci hasičské zbrojnice Výměna vrat. Schválila vítězného uchazeče zakázky malého rozsahu na stavební práce Výměna oken základní škola a dveří základní škola Bílovice nad Světovou firma Aleš Vlach. Schválila smlouvu o dílo na výstavbu světelného signaličního zařízení k přechodu pro chodce ulice Trávníky Svatopluka Čecha společnost Kamea SRO. 20. dubna schválila nájemní smlouvu na pronájem prostor provozování lékárny na adrese Komenského 733 společnost Redart Med SRO. Schválila za předložený záměr připojení DPSky na levný vysokorychlostní internet pro domácnosti společnost Libor Weigl Rybasov. Dne 4. května rada schválila vítězného uchazeče společnost Enuma Ellis SRO na zakázku dětské workoutové hřiště Trávníky. Dále schválila žádost o provedení změn v rejstříku škol mateřská škola navýšení kapacity ze 137 na 164 dětí a kapacitu školní jídelny ze 140 na 147, obě od 1. září 2016. Schválila taktéž darovací smlouvu na akci Bílovická křižovatka od dárce společnost Komfort ve výši 50 000, společnost Autokon ve výši 80 000. Na svém jednání dne 18. května schválila sjednání smlouvy o dílo zpracování plánu odpadového hospodářství ze společnosti Eco Management SRO. Schválila smlouvu o dílo na zpracování žádostí o dotační titul ze Státního fondu dopravní infrastruktury bezpečnost dopravy na projekt s pracovním názvem Zvýšení bezpečnosti v obci Bílovice. Dále schválila přijetí dotace ve výši 80 000 z rozpočtu Jihomoravského kraje. Dále schválila zřízení vyhrazeného parkovacího místa na komunikaci SK Neumana před domem, rodinným domem číslo popisné 604. Schválila zastavovací studii v RI zóně Borešová. A na svém jednání dne 1. 6. schválila administrátora projektu nového ekodvora. Dostali jsme dotaci, takže administrovat to bude opět firma Renards. Dále schválila smlouvu o výpůjčce bankomat Fiobanky, určila v souladu se zákonem k uzavírání občanských sňatků novou obřadní síň, schválila smlouvu o dílo interiér knihovny s firmou Acer Woodway
a schválila výzvu na podání nabídky malého rozsahu na projektovou dokumentaci Nová lávka přes řeku Svitavu. Tak, děkuji za zprávu o činnosti Rady obce za uplynulé období. Tento bod číslo 3 je bez usnesení. Nyní přejdeme k bodu číslo 4, což jsou majetkové převody. První je bod 4.1, prodej oddělené části z pozemku parcelní číslo 958/3 o celkové výměře 2463 metrů čtverečních na základě geometrického plánu číslo 1789/123/2015 ze dne 20.10.2015 nově nazvané jako parcelní číslo 958/7 o výměře 234 metrů čtverečních, zapsáno na LV číslo 1 katastrální území obec Bílovice nad Svitavou. Rada obce navrhuje zastupitelstvu obce prodej části pozemku parcelní číslo 958/3 o celkové výměře 2463 metrů čtvereční, z kterého byla oddělena část nově nazvaná jako parcelní číslo 958/7 o výměře 234 metrů čtvereční katastrální území obec Bílovice nad Svitavou. Žadatel pan Jan Andělovský, bytem Havlíčkova číslo popisné 664-664-01 Bílovice nad Svitavou. Záměr prodeje nemovitých věcí byl v souladu s ustanovením paragrafu 39 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecní zřízení v platném znění vyvěšen na úřední desce dne 25.2.2016 a sejmu dne 16.3.2016. Navrhovaná celková kupní cena je 705,13 Kč za metr čtvereční a geometrický plán je přílohou tohoto zápisu. Pan Andělovský bydlí na Havlíčkové. Tohle je pseudosnímek. Toto je ulice Havlíčkova, tady je parketárna, jdete nahoru a toto je dům, ve kterém bydlí. Vedle je, toto je komunikace, která vede nahoru a tohle je ta mes, o kterou jde. Pan Andělovský tam již tedy vystavil částečně tady svoji garáž a částečně zaplatil. Takže dnes to kupuje a tady vidíte ten výřez, o který se jedná. To znamená, že komunikace zůstává i nadále, komunikace se to rozhodně nedotkne. Toto je ten výřez před tou garáží. Takže návrh usnesení k bodu číslo 4.1 je zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou schvaluje prodej oddělené části pozemku parcelní číslo 958/3 dle geometrického plánu Josefa Kolínka MGO číslo plánu 1789/123/2015 ze dne 20.10.2015 ověřeného dne 3.11.2015 pod položku 459/1995 nově nazvané jako parcelní číslo 958/7 u výměře 234 metrů čtverečních nacházející se v katastrálním území Bílovice nad Svitavou zapsáno na listu vlastnictví číslo 1 u katastrálního úřadu pro Jihomoravský kraj, katastrální pracoviště Brno venkov. Prodávající obec Bílovice nad Svitavou, kupující pan Jan Andělovský za kupní cenu 705,13 Kč za metr čtvereční, celková kupní cena po zaokrouhlení je 165 tisíc korun. Má někdo nějaký dotaz nebo připomínku? V případě, že ne, můžeme přejít k hlasování. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno. Nyní přejdeme k bodu číslo 4.2, což je prodej pozemku parcelní číslo
563 o výměře 21 metrů čtverečních, chatová oblast Dolice, zapsáno na LV číslo 1 katastrální území obec Bílovice nad Svitavou. Rada obce navrhuje zastupitelstvu obce na základě podané žádosti číslo 1561/2016 BNS prodej pozemku parcelní číslo 563 o výměře 21 metrů čtverečních, chatová oblast Dolice, katastrální území obec Bílovice nad Svitavou. Zájemce pan inženýr Libor Pek, bytem Chládkova 14, 616-00 Brno. Záměr prodeje nemovitých věcí byl v souladu s ustanovením paragrafu 39 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecní zřízení v platném znění vyvěšen na úřední desce dne 12.5.2016 a sejmu dne 31.5.2016. Navrhovaná kupní cena 1000 korun za metr čtvereční. Pozemek je, když jdete na, na fotbalové hřiště, tohle je ta cesta, podesil jsem trať do kopečka a na pravé straně je ten bývalý lom a v něm stojí jediná chata a pak už scházíte dolů a jste, jdete na fotbalové hřiště anebo nahoru. Tak tahle ta chata, nevím proč, ale historicky stojí na pozemku obce. Už od strašně dlouhých let. A z platnosti nového občanského zákona to musíme do roku 2019 se s tím nějak vypořádat. Takže jsme oslovili pana Peka, jestli si to nechce koupit a chce si to koupit. Takže návrh usnesení k bodu 4.2. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou schvaluje prodej pozemku parcelní číslo 563 o celkové výměře 21 metrů čtverečních, chatová oblast Dolice, nacházející se v katastrálním území Bílovice nad Svitavou, zapsáno na listu vlastnictví číslo 1 u katastrálního úřadu pro Jihomoravský kraj, katastrální pracoviště Brno venkov. Prodávající obec Bílovice nad Svitavou, kupující pan inženýr Libor Pek, bytem Chládkova 14-16-00 Brno. Kupní cena 1000 korun za metr čtvereční, celková kupní cena je 21 000 korun. Má někdo nějaký dotaz, návrh nebo připomínku? V případě, že ne, můžeme přejít hlasování, kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno. Nyní přejdeme k bodu číslo 5. Což je zpráva finančního výboru. Se zprávou o činnosti finančního výboru vás seznámí předseda výboru, pan inženýr Jiří Štanco. Dobrý den. Chci vás seznámit s zápisem jednání finančního výboru, který se konal 15.6.2016 na obecním úřadu. Přítomní byli Jiří Štanco, Švejda Vítězslav, a pan magistr Voska, protože byl přizvaný k vysvětlení a podání informací. Jako program byl, první bod byl závěrečný účet obce za rok 2015, bod číslo 2 byl protokol o přezkoumání hospodaření obce za rok 2014. Usnesení k bodu 1. Finanční výbor projednal text návrhu závěrečného účtu obce za rok 2015, byl seznámen s vybranými položkami. Například stav úvěrových účtů. Průběžným plněním rozpočtu za rok 2016 ve stavu 30.4.2016 s ohledem na aktuálně připravované investice. Usnesení. Finanční výbor doporučuje zastupitelstvu obce schválit závěrečný účet obce Bílovice nad Svitavou za rok 2015 dle předloženého návrhu. Pro byli dva, proti nikdo, nezdržel se taky nikdo. Bod číslo 2. Finanční výbor se seznámil se zprávou o přezkoumání hospodaření obce za rok 2015. Usnesení. Finanční výbor doporučuje zastupitelstvu obce schválit zprávu o přezkoumání hospodaření obce Bílovice nad Svitavou za rok 2015 dle předloženého návrhu. Přílohy byly návrh závěrečného účtu obce Bílovice nad Svitavou za rok 2015, zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2015 a
protokol o vyvěšení závěrečného účtu za rok 2015 na elektronické úřední desce. Děkuji panu inženýru Štanclovi za zprávu činnosti finančního výboru a nyní přečtu návrh usnesení bodu číslo 5. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou bere na vědomí zprávu finančního výboru. Zpráva bude pak přílohou tohoto zápisu. Má někdo nějaký dotaz o připomínku k této finanční zprávě? V případě, že ne, tak kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno. Nyní přejdeme k bodu číslo 6, což je zpráva o přezkumu hospodaření obce za rok 2005, s kterou vás seznámí pan magistr Martin Voska. Zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření za rok, za období od 1.1.2015 do 31.12.2015 provedla auditorská společnost Top Auditing, jímž hlavním členem byl tedy auditor pan doktor Antonín Husák. Audit proběhl ve dnech 14. a 15. prosince, dále 20. a 21. dubna 2015. Zpráva byla vyvěšena, přečtu asi to nejpodstatnější. Při provádění přezkoumání hospodaření jsme nezjistili žádnou skutečnost, která by nás vedla k přesvědčení, že přezkoumávané hospodaření není ve všech významných materiálních ohledech v souladu s hledisky přezkoumávání hospodaření. Nebyly zjištěny chyby a nedostatky, nezjistili jsme rizika, která by mohla mít negativní dopad na hospodaření územního celku v budoucnosti. Podepsán auditor. Tak, děkuji za zprávu přezkumu hospodaření. Přečtu návrh usnesení bodu číslo 6, což je zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou schvaluje zprávu o přezkumu hospodaření obce Bílovice nad Svitavou za rok 2015. Zpráva bude pak přílohou tohoto zápisu, tohoto bodu číslo 6. Má někdo nějaký návrh, připomínku k tomuto bodu? V případě, že ne, tak kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno. Nyní přejdeme k bodu číslo 7, což je závěrečný účet obce za rok 2015, která to je opět přednese pan magistr Martin Voska. Závěrečný účet obce byl ve smyslu platné legislativy vyvěšen a snad z úřední desky. Obec v roce 2015 hospodařila s celkovými příjmy ve výši 71 811 799 korun, celkové výdaje činily 85 311 102 koruny. Rozdíl mezi příjmy a výdaji byl financován z prostředků minulých let. V roce 2015 obec získala a použila dotace v celkové výši 22 261 000, a to hlavně dotace na IDS terminál ve výši 15 538 000, dotaci na rozšíření infrastruktury základní školy ve výši 5 610 000 a pak částky třeba 85 000 pomník padlým na Ostrůvku, 130 000 kostelní hodiny, dotace z úřadu práce ve výši 500 000 na zaměstnance, kteří byli z úřadu práce, 65 000 jsme loni dostali na festival, 20 000 na běh do schodu a 350 000 na rekonstrukci požární zbrojnice, ale tyhle peníze nebyly čerpány v roce 15, budou až v roce 16. Hasička se staví, za týden se končí. Asi nejpodstatnější informace je stav dluhu. Obec k 31.12.2015 měla celkový dluh ve výši 47 milionů. Zůstatky na účtech. Obec k 31.12.2015 měla na účtech 50 348 355 korun. Čili teoreticky jsme byli schopni ten dluh uhradit jednorázově.
Když porovnám tuto částku s částkou za rok 2014, tak končili jsme za rok 2014 se zůstatkem na účtech ve výši 33 milionů 151 a letos tedy 50 milionů 348. Je tedy 17-milionový nárůst oproti meziroční nárůst. Jestliže dneska máme na účtu 50 milionů a celkový rozpočet obce plánovaný a schválený na rok 2016 je ve výši 59 milionů 932 tisíc, takže kdyby od státu už nepřišla ani koruna, tak budeme 9 milionů v mínusu. Ale to je teorie. Děkuju. Tak, děkuji. Já přečtu návrh usnesení k bodu číslo 7. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou schvaluje v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavec 2 písmena B zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích, závěrečný účet obce, zprávu auditora za rok 2015 a v souladu s zákonem číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů vyjadřuje souhlas s celoročním hospodařením, a to bez výhrad. Závěrečný účet obce za rok 2015 bude přílohou tohoto zápisu. Má někdo nějakou připomínku nebo chce se na něco zeptat? V případě, že ne, můžeme přejít hlasování, kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno. Nyní přejdeme k bodu číslo 8, což je účetní uzávěrka obce k 31.12.2015 a poprosil bych o zprávu paní magistru Idu Kárnou. Dobrý večer. Účetní závěrka je v úzovkách novinka, je to podle vyhlášky 220 z roku 2013, takže poprvé jsme ji schvalovali loni za rok 2014, letos po druhé, to znamená za rok 2015. Účetní závěrka je přílohou závěrečného účtu, je to rozvaha, výkaz zisku a ztrát a výkaz fin obce. Všechno viděl audit, je to součástí i zprávy auditorů. V souladu s tou prováděcí vyhláškou se schvaluje účetní závěrka, zpráva auditora, zpráva inventarizační, ta už byla předmětem schvalování zastupitelstva předchozího, nicméně to musí být jako celek podle té prováděcí vyhlášky schváleno. To znamená, jedná se o to, že teďka se bude hlasovat jmenovitě, takže pokud budete někdo proti, budu psát jméno. Potřebujete teďka se psát jmenovitě zastupitele. Je to výjimka v hlasování, než když hlasujeme jiné body, protože ta prováděcí vyhláška to vyžaduje. Vyžaduje identifikaci osob, které schvalovali nebo neschválili účetní závěrku. I kdyby se neschválila, tak to nebude mít vliv na další skutečnosti. Chcete se mi něco zeptat? Všechny tady ty věci, co jsem četla, už jste teďka předtím schvalovali, měli jste projednání, viděli jste, všechno bylo zveřejněno v souladu se zákonem. Takže jenom je to proces, který nám ukládá ta prováděcí vyhláška jako celá. Děkuji. Děkuji, já přečtu návrh usnesení bodu číslo 8. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmena B zákona číslo 128/2000 sbírky schvaluje účetní uzávěrku obce Bílovice nad Svitavou sestavenou k rozvahovému dní 31.12.2015. Schvalovaná účetní závěrka poskytuje v rozsahu skutečností posuzovaných podle paragrafu 4 vyhlášky číslo 220/2013 sbírky věrný a poctivý obraz předmětu účetnictví a finanční situace obce Bílovice nad Svitavou. Má někdo ještě nějakou připomínku návrh k tomuto bodu? V případě, že ne, tak přejdeme k hlasování. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno.
Nyní přejdeme k bodu číslo 9, což je schválení auditu KTS Ekologie SRO a závěrečný účet. Obec Bílovice nad Svitavou, jak již víte, je společníkem ve společnosti KTS Ekologie, která sváží vlastně komunální odpad pro naši obec. Na základě ustanovení paragrafu 85 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů je zastupitelstvu obce vyhrazeno rozhodování o právním jednání týkající se peněžitých i nepeněžitých vkladů do právnických osob. V souladu s ustanovením paragrafu 103 odstavec 1 zákona o obcích starosta zastupuje obec navenek. Vzhledem k tomu, že obec ve společnosti zastupuje starosta, je třeba zajistit mu možnost hlasování projevem vůle zastupitelstva obce Bílovice nad Svitavou. My budeme mít koncem června, přesně 30.6. valnou hromadu KTS Ekologie, která se bude konat tady poprvé u nás v Bílovicích nad Svitavou, zde v sále. Každý rok ta valná hromada je v nějaké jedné té obci, která je společníkem. To znamená, že my zde budeme schvalovat ten závěrečný účet, to znamená, že zastupitelstvo mě k tomu musí dát mandát. Samozřejmě zastupitelé měli možnost vlastně ten závěrečný účet měli k nahlédnutí a mohli se k němu vyjadřovat. Nyní přečtu návrh usnesení k bodu číslo 9. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou pověřuje starostu obce pana Miroslava Boháčka k zastupování na valné hromadě společnosti KTS Ekologie SRO IČ 283-10-942 se sídlem Hudní osada 14-64-84 zestávka a k učinění všech právních jednání s tímto souvisejících hlasování ke schválení auditu i závěrečného účtu. Má někdo nějaký dotaz nebo připomínku k tomuto bodu? V případě, že ne, můžeme přejít hlasování. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Takže usnesení bylo schváleno.